Na samém okraji Křivoklátských lesů se nachází hrady Točníka Žebrák, kde si lovením zvěře zpříjemňoval chvíle vládnutí Václav IV. Dnes se zde nehoní zvěř, nýbrž běžci za vítězstvím. V obci Žebrák pod stejnojmenným hradem se totiž s železnou pravidelností koná populární závod, který je znám pod názvem Žebrácká 25. Zakladatelem běhu byl vlastně Walter Bednář, když si s místním Spartakem Žebrák se rozhodli, že vlastně založí nějaký závod, uspořádají nějakou akci. A díky Spartaku Žebrák vlastně tento závod přetrvává až do dneška, kdy se uskutečnili vlastně všechny ročníky, nebyl žádný ročník, který by se vynechal, ať za jakéhokoliv počasí, většinou teda horko, ale za jakéhokoliv počasí a kdykoliv. 41. ročníku vytrvalostního běhu se tento rok účastnilo přes 200 běžců všeho věku, a to v několika rozdílných kategoriích. Závod začíná závodem na 25 km, následně je trať na 10 km, což je letos už 9. ročník, neboť postupně přidáváme. 10-kilometrové trati se účastní 60 běžců a po 10-kilometrovém závodu máme ještě lidový běh na 1,1 km, kdy je tento běh otevřený všem účastníkům, včetně dětí, a je to nesoutěžní běh. K závodu na 10 km jsme ještě loni přidali chůzi s Nordic Holemy, neboť někteří běžci, chceme hlavně přilákat běžce ze Žebráku a z blízkého okolí, kteří si netroufají na tak náročnou trať, která tady je, a můžou jí tedy ujít normálně chůzi. Přátelskou atmosféru dodává Žebrácké 25 také doprovodný program. Kromě rodinného běhu, kde se mohli děti zabíjat s maskoty Točníčkem a Žebráčkem, dominuje akci také Svatova vřenecká pouť. Máme tady hned v blízkosti pouť, současně tady máme taky stánky partnerů, kteří nabízejí jak občerstvení, tak například kreativní program pro děti. V 10-kilometrové trati se účastnilo takřka 60 běžců, kteří se v závěru museli klanit vítězům, které již dobře znali. Výhru na kratší vzdálenost totiž obhájili loňští šampioni Andrea Franková a Jan Nosek. Myslím si, že 25 je na mě zatím moc. A ten závod je sám náročný desítka, takže jsem spokojený určitě. Hlavní závod na 25 km přelákal přes 100 běžců, kteří se museli popasovat s tradičně náročnou tratí, která je místy hodně kopcovitá. Z mužů si nejlépe poradil Jiří Čeverný z týmu SK Nové Město nad Metují, a to v čase 1 hodina 29 minut a 6 vteřin. Pro Čeverného to bylo druhé prvenství na tomto závodu, který má speciální místo v jeho srdci. Kdysi je totiž vyhrál i jeho tatínek. Já jsem tady doma, já to beru jako domácí závod a nemám oblíbenější závod než tady. Překvapilo mě, že asi ne, na třetím jsem byl sám, že to pustili Petr Muráz, takže pak jsem se snažil furt si nějakou rezervu držet. Jediný problém jsem byl, že jsem snědl mouchu asi na 17. a ta chtěla ven, já ji nechtěl pustit, takže tam to bylo chvíli, ale jinak dobrý. Já jsem si to vždycky přál vyhrát tady. Povedlo se mě to bohužel kvůli covidu, když jsem přestal jezdit Afričani a to, tak poprvé jsem vyhrál, teď se mě to povedlo pro druhý, nádhera. Jsem vždycky jezdila Česká špička, to byl vyhlášený závod, prostě legenda. Dělají to tady skvělí lidi a nádhera. Mezi ženami byla nejúspěšnější Lenka Koupková ze Spartaku Praha 4, která doběhla do cíle v čase 1:50:07 s 3,5minutovým polštářem na druhou Lucii Davidovou. No, bylo to strašně těžký, já jsem tady vlastně poprvé, takže jsem vůbec nevěděla, co mám čekat od té trati, tak jsem se jenom modlila, abych se dostala do cíle, a to, že jsem vyhrála, je fajn bonus. Všichni účastníci tohoto závodu však mohli s obdivem i zatajeným dechem sledovat výkony Václava Šůky. Ten je ve svých 76 letech pravidelným účastníkem Žebrácké 25 i mnoha dalších závodů, kterými se udržuje ve formě. Ráno vstávám brzo, chodím do práce, žádný trénink a jenom závody. Skoro každý týden nějaký závod, někdy v týdnu i dva závody. Že by mu s věkem klesala forma? Chyba lávky. 41. ročník žebráckého závodu zvládl Václav Šůcha zaběhnout o 10 minut rychleji než v minulém roce, a to v čase 2 hodiny 43 minut a 29 vteřin. Jsem spokojený. Na 10. kilometru jak jsem to napálil a jako když do mě střelí a běžel jsem pěkně, jsem mi běžel. Zřejmě ten před týdnem ten krkonošský půlmaraton byl dobrý trénink. Ve svém věku je Václav Šucha inspirací pro každého, kdo miluje sport, a končit svou kariéru zatím rozhodně nehodlá. Občanku mám do roku 2056, to mi bude 110 let, tak nevím, jak to je. A jaký je recept na sportovní dlouhověkost? Hlavně nesedět u televize, nemačkat mobily a trošku se hejbat. Nezlomnému panu Šuchovi i všem dalším závodníkům přejeme mnoho sil do dalších naběhaných kilometrů.